Chodí pešek okolo, nedívej se na něho. Tak zní verdikt Rady pro reklamu. Televize už nesmí vysílat reklamu na dámské hygienické potřeby, ve které byl brutálně zneužit nyní už nestárnoucí Ladislav Pešek. Pešek, který neměl s dámskou hygienou nikdy nic společného, se stal další obětí reklamní zvůle. Zvůle úřadu naštěstí spod televizi skončil. Já jsem skončil. Naše divačky se tedy budou muset obejít bez Peška. Prosím. Dobrý večer, tady Sova. Nazdár, ty kurvo, co ty prachy, tady Sova senior. Promiňte, volám sboru. Jo, pardon. Volám kvůli takové možná zanedbatelné věci. No, my už to víme, teď jsme to vysílali. No. Pochopte, prosím, mou obavu nebo starostlivost. Já vám rozumím, no. To budete volat takhle pořád. Promiňte, pořád. No, tak. Pambu s náma.